Dobrý den, Souhrada. Já bych potřeboval vyzvednout za 5 minut. Dobře, děkuju moc krát. Já vás poprosím do Nového Jičína. Dobře, 95 za kilometr. Kolik? Vy si k tomu auto nechováte moc hezky, co? Chovám, co se staráš. Tady za mostkem mi zastavte, to je v pohodě, to já už dojdu. Jo, tak jo, díky. 1200. Tak tohle asi nebyla autíčkař. A už nám to jede. Dobrý den. A neznáme se od někud? Ne, já nejsem odsud. Ale jo, vypadá to hezky. Tady mám svoje nějaké věci. A vy jste to teda použil na díly jenom, jak jste psal v inzerátu. Jo, jenom do školy a zpátky. Tak 1500, očičko. No, s tím jsem úplně nepočítala. Tak my si nějak domluvíme. A nějaké kosmetické vady to má, že? To už je šero, co se ti zdá. Jinak já jsem si našel na Car Verticalu, že ty kilometry úplně nesedí. Je to možné? Blbost. A jako zdál se mi, že tam tuším byl to jako, že to bylo taxík, ale... Není možný, já jsem první majitel. Tak jo, tak půjdeme se projet? Můžeme. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Vítáme tě u nového videa, možná bych mohl říct dobrý večer, protože už je 21.14 a nás nenapadlo nic lepšího, než se nám ozval jeden známý, kterého jsem poznal na Pragcar Festivalu a napsal nám, že jede do Polska se podívat na S15 a poprosil nás, jestli pojedeme s ním, protože nejsem sám, je tady Han. Čau. Říkal, že s tím nemá žádné zkušenosti, jestli mu pomůžeme prostě se na to podívat, zkontrolovat projekt, po případě třeba zkusit nějak upravit cenu. Vidíš, má to jenom na fotce zatím, nevíme nic o něm, má japonský vin, je to pravostranka a já jsem na to sám zvědavý. Je to za dost peněz, já bych to za ty peníze asi upřímně nekoupil. Já taky. Ale uvidíme, třeba to bude fakt jako v top stavu a bude to prostě super. Zajímá mě jedna věc. Já to nedávám do weekly vlogu ani do ničeho, protože mě zajímá. Jestli by tě třeba bavilo to, že když se sem tam s někým jedem podívat na auto, tak nám lidi zavolají, že jsou s nimi jedem na auto, případně vemem odtah. Protože jedeme ještě na autách. Zhodu okolností kluci si koupili v Polsku auto a lehlo jim, takže se ho nechali někde na benzínce a my jim ho bereme po cestě zpátky. Ale zajímalo by mě, jestli by tě ten content bavil. A pokud jo, tak mi to napiš do komentářů, prostě budeme točit, když se s někým pojedeme na auto, ukážem to auto, ukážem nějaké trable, co tam byly a tak, takže říkám si, že by to mohlo být fajn. Takže záleží to na tobě, jestli chceš, mi tyhle videa budeme točit a teď se jdeme dívat na navigaci, protože jsme za chvíli tam a já se nebudu sám zvědavý. Jo jo, dobrý, ok, tak zatím, ahoj. Jo. No, zajímavá informace, o které jsem nevěděl, tak je ta, že se potkáváme na benzínce. Že proto má kousek od baraku a že druzí na svíce. OK, jako jo, asi to je argument, ale... Na druhou stranu zvedat na benzínce auto... Garáž není osvícená, kámo. A nemá na S15 garáž. Jako asi by měl být. No, to bude ještě zajímavé. Tak, my dojíždíme na místo. Máme ještě s klukama mít, než tam dojdeme úplně. Ale nelíbí se mi to, že jsme na benzínce. Vůbec se mi to nelíbí. Tak, dali jsme si tady krátkou poradíčku na benzínce ještě vedle. Údajně by tam měl být zhnilý prach, probořený trošku prach levý, myslím. Týpek údajně nechce promoc se bavit o ceně a tak. Ale je to divné s tím inzerátem, kamo, celkově. Že týpek to dal na inzerát, tady klučina mu napsal, on to stáhl a... Obořepsal mu za 5 dní a už se tam ani nedal ten inzerát potom, takže je to takové nějaké... A ještě dva benzínečku, to už jsem párkrát říkal, takže uvidíme. To je takzvaný noční benzínkový kup. Auta za ty vole dost peněz, takže z toho mám docela strach. A hlavně, víš jak, nechci říct kamo, prostě jo, vem to a nemít 100% jistotu, i když to nemáš u takového auta nikdy. Ale uvidíme.
Jako je tady světlo, no to je pravda. To je Peťa. Je Gapri. A co ten Peťa? A kde je Peťa? Říkám, my říkáme Peťové všem. Jsi připraven na boj? Jo. Jak prý, no, my máme zvedák, měřák na tlaky, všecko. A kluci úplně, co? Jako, když jedem prostě někomu pomoct a poradit, tak chceme aspoň ověřit co nejvíc věcí, protože prostě není to auto za prostě 100 tisíc ani 200 tisíc a je to za mnohem, mnohem víc peněz. Hej, je to v to auto je v regulérně. Natočíme si ho, určitě. Ale ty vole. To je taková nádhera. Jakože, chtěli jsme na to autě najít něco, jako, vlastně v podstatě tam nic není, je tam samozřejmě nějaká koroze. Ale tak malička, že? Ale tak malička, že to je mazec, no. Je to dotažené z Japonska, má to bílou perleť. Oh, moc dobré to je. Poté makám všechno vevnitř stok, kromě... Já jsem viděl, jenom, a jenom volant Nardy. A volantu. Tak to má být, no. Všechno stok, a i rádio, kamo. Tak to má být, no. Ty vole. A originál tu kartičku jakoby na to. Na dálnici to říkal. Jo, jo. Přesně tak, dálniční čtečku, to je morda. Jako, my na tom autě našli regulárně nic. Prostě na podvozku pár věcí, ale to je nic prostě, nic. Jako to auto je nádherné. Fakt nádherné. Je, strašně. Jedeme za ní. To auto, jak si vibuje po cestě, to je neskutečné. To je jenom neskutečné. Hlavně nemá tam žádný uřvaný výfuk, prostě nic, jenom složené na zemi a Nardy volant. Konec. Už se ví, že se bude nakládat to auto, takže pak zase jde na benzínce a ukážem si to auto, protože to fakt stojí za to. Tak, nakládáme auto akorát. Jsou tady trošku trable s tím, že auto je složené úplně na zem. Museli jsme zdvojit naše nájezdy. Jasné. No, zkoušíme zdablovat nájezdy. Tak uvidíme, no. Bude to docela triky, ty vole, mám z toho strachu přímě. Dobrý, tak jedem. Trošku, počkej. Tak. Dobré. Dobré, pojď. Pomalu. Dobré. Tak, jsme na benzínce. Jdeme se na to podívat, protože reálně jsme na tom autě nenašli žádnou chybu. My jsme na tom autě hledali chyby, reálně jsme na podvozku našli jakoby úplně decentní korozi, což není nic jako hrozného. Klučina tam udělala akorát podvozek, shodil to na zem. Jediné co, tak prostě jsou trošku podřený spodek, protože to kvůli nám ještě zvedal. Říkal, že s tím normálně nejezdí tak vysoko. Říkal, že tady mezi kolo a blatník dával klíček sotva. Takže docela styl. Jsou tam pěkné kola. Ty jsi tomu dostal ještě roty, že originál? Můžu ukázat? Tady jsou kola. Jsou to originál roty. Já jsem si myslel nejdřív, že ne, ale jsou. Jsou lehoučké, jsou super. Pak je tam přední nárazník. Podběhy, ty jsou všechny vykuchané ven, což je pochopitelné. Víš, že k tomu jsou druhé světla? Zadní? Ne. On to dovez z Japonska a bylo tam jedno na praskle. Tak objednal úplně nové. Tady tam jsou úplně nové světla. Co mě strašně baví, je tenhle nápis Silvie v těch světlech. Fakt je to vymazlené úplně do každého detailu. Je na tom bílá perleť. Já jsem čuměl, že trefil ten odstín úplně, ale to bude podle mě originál barva. To je proto to podle mě trefili. Tenhle narazník je měněný originál v autě. Brzdiče nás pobavili, protože jsou takové zebrované se třpitkama. Jsou k tomu ještě druhé potom v krabici. Tam máš. Jsou k tomu i tyhle kola, které doufám, že znárodníme. A nebudeš je tam chtít. A jinak tam není tam nic špatně prostě, no. My jsme fakt hledali úplně cokoliv, ale nic tam není. Tady je bývalý Instagram bývalého majitele. Bohužel ten tam nemá ani jeden příspěvek. Je tam originál křídlo. Ty světla, víš, že jsou úplně nové. Celkově ta S15 je docela malá, že? Mm-hmm. Je to takový úplně drobeček. 14 je delší. 14 je delší, určitě je delší, no.
Baví mě to auto strašně moc. Co se mi líbí strašně, tady ty kšiltíky. To bych chtěl začít i k nám jakoby dodávat přes shop, protože u nás to nikdo nedělá a vypadá to strašně stylově. Je takový kšilt jenom na zrcátko. Zrcátka jsou v elektrice, jak říkám, jinak tu nic není, je to prostě OG pěkná, pěkná patnáctka, moc pěkná. Je tam teda neturbové SR-ko, což jsem si myslel, že úplně nepojede tolik, ale kolik to má? 120 kW. Jako není to vůbec špatné. Jo, je tady jenom Nardi volant. Tenhle budík je originál, ok. Interiér je brutálně zachovalý, brutálně. Žádná chyba, nic. Sedačka je trošičku decentně osezena, ale nic jako zavratného. Samozřejmě button v ručce, ten musí být. Jenom lehká řadička, originál rádia, všecko je tu originál. Je to krásné, fakt je to krásné. Já jsem strašně rád, že tahle patnáctka bude jezdit v Česku. Ultrace samozřejmě. Já si myslím, že s tímhle autem byl na Ultrace, protože tohle auto na to má. Je tady i, dokonce nám říkal, že tohle je přímo z Japonska na dálnice, že tady zasuneš kartu a vlastně z toho ti to odečítá mýto, no. Což je halus. A tady na to říkal taky něco, to je podle mě, to je k tomu, že? To je nějaká čtečka k tomu asi. Nice. Hej, tady fakt není žádná vada ani na tom interiéru, nikde. Nikde. Doufám, že ten volant tam necháš. Je tam originál nářadí? Neříkej mi, že tam je originál nářadí! Nice! Ty máš... Nissan motor. Hanuš ti to štípl. Ty kráso, tak to běž. Jako ono, na druhou stranu, to je 99, takže to není zase tak staré auto pro 99, nás. Já mám 99, takže to patří. Jasně. Je, tam jsou všechny taštičky, jo? Jinak kufr je úplně čistý, prostě všecko je tak, jak má být. Já jsem z toho byl skeptický, když jsem točil to video, když jsme jeli na tu benzínku, já jsem byl z toho strašně skeptický, protože jsem si myslel, že to bude nějaké šme, tím, že se chce potkat na benzínce a tak. A v konečném důsledku vidíte, vykluboval se z toho úplně nejvíc pohodový týpek, který dělal vedle naší garáže tého práci. Byl super. Musel to prodat údajně, protože si koupil dům, no. A všechny peníze odevzdal mamce, že? Všimli jste si? A mamka to měla psané na sebe, no. Ej, tam fakt není ani vada na laku, nic. Mazec. Já nevím, jestli jste viděli někdy S15 naživo. Je to fakt pěkné, moc je to pěkné. Moc, černá stropnice. Tady fakt není kam už žádná vada. To je úplně úlet. Moc se mi to líbí. Koberečky k tomu dostal v Japonsku, nebo když to dotáhl z Japonska a koupil ty samé nové, protože se mu tam ty nelíbily moc, že už byly moc ošoupané, tak koupil nové. No, paráda. Ty jsi z toho úplně, Hanes, to zasekli. Jediná vada, co tu je, tak je tady, no. Tady bylo, podle mě, on říká, že to moc složil nebo něco, že? A to je maličkost. Až bude mít kluči na Instagram, tak vám ho nazdílím na mém Instagramu a může to začít sledovat, protože tohle auto za to stojí. Že má auto, no, že má auto úplně čisté, ale ten motorák má prostě takový zašli, no. Jo, však teď jo. Je tady sportovní filtr. Jako to mě trošičku akorát mrzelo, že prostě zvenku je to auto fakt nádherné. A mohl to vyčistit. Tady je trošičku koroze. Ale jinak tu nic není. Je to fakt super. Naše oblíbené japonské štítky. Packy neulamané, nic, prostě je to fakt úplně... Víš, ale trošku to degraduje, jakoby, že prostě ten motorák není úplně čistěnký, no. A jsem rád, že si to otevřelo a nevidíš tam zmuchlané kabel. Jo, to je nejhorší, to je nejhorší ever. Tak, máme to za sebou, jedeme teďka ještě na nějakou benzínku někde u Katovic. A kluci tam nechali to auto, protože se jim stalo, tuším, že jim upadla nádrž nebo něco tam říkali. No uvidíme, na to se ještě podíváme. Strašně mi bolí to toho klučiny, co to prodával, protože byl mega smutný, ještě teď si píšem na Instagramu a kecáme. A očividně jsem mu to nechtěl prodávat. Vůbec. Já jsem mu dokonce psal, že on nám psal, že jsme fajn. Tak jsem psal, že prostě máme rádi japonské auta a všichni lidi, kteří mají rádi japonské auta. A úplně jsme se ještě zakecali,
nostalgicky posloucháme hudbu z Rycha Zbystile a nemůže vypustit tady do videa, že jo? Kvůli copyrightu. Ale nebo jsme seděli a úplně říkáme, ty vole, prostě to auto mělo, já nevím, jak to popsat, ale prostě za mě mají některé auta fakt v sobě ducha a tady ta patnáctka ho měla prostě. Jako fakt, jo. Já jsem strašně moc rád, že jsme mohli i tady tím aspoň nějakým procentem přispět k tomu, že to auto všechno je, protože kluci nás poprosili, jak jsem říkal, a jim s tím poradíme a se na to podíváme, nevím co, já jsem byl rozčarovaný z toho auta. Že? Jo. Ještě jsme pak brali všechny ty věci, byly tam vlastně rotikola, světla, všechny podběhy, brzdiče, olej je měl pěkně uskladané, prostě všechno. A to strašně moc vypovídá o tom člověku. A šlo vidět, že on to prostě neměl jen tak. Poslal mi fotku, že měl kreslenou S15 na zdi, měl tam povyšené volanty, ještě další nardy. A top, top. Ten feel z toho je fakt úplně boží. Tak, jsme na druhém místě. Tady bychom někde měli mít odložené to auto. Tato 36 v kupečku. Dost hnila za mě, ale tak. To je taková mňamka? To je chutná žraloč mňamka. A tak jo, kluci to mají asi na naučení, to bude v pohodě. Nějaký rukavek tam je, něco tam je. No nic, jdem to naložit nějak. Podívám, co tam je. Hej, to je dobrá paštika. Tvůj liter turbo, kabely všude, LPG, zajebíš tě, pojďme to naložit kam, jedem, pojď sem, no pojď, tak to ne, hoši, co jste to koupili, hej, by the way, tamhle leží nádrž. Ale kluci to zas koupili fakt dobře. Mám vybitou kameru, takže možná to nestihnu dotočit všechno, ale... Kluci za to dávali fakt pár korun, takže já to zase jako chápu. A je to kupátko. Já bych radši koupil sedana za pár korun v lepším stavu, ale... Mají tam nějaké gumy k tomu. A ne? Počkej, máš se stať kurtovat, jen pojď sem ještě. To je dřevo, kdybys nevěděl. Kufr nejde zamknout. No. Pekaček na ježdění. Fest zhnili. Zdravím tě z garáže už. Jsme tady. Dorazili jsme. Je nádherných, skvělých, úžasných. 3.16. Je to v pohodě, není 3.15. Kdo sleduje weekly vlogy, tak proč ví, proč ne 3.15. Každopádně my tady máme naloženou tu 36, kluci si pro ní zítra přijdou. A bylo to fajn. Poznali jsme nové lidi, zjistili jsme, že felony se dají vycpavat dřevem. To jsi nevěděl, že ne? Už to vím. Teď už to víš. To budeme používat teďka. Jo. A budeme tam dělat dřevo třísku. Tohle je docela metal. Ale tak co? Zjistím od kluku, kolik to stálo. Když tak to tu ještě dáme do toho videjka. Ale za mě je super výlet. Já jsem rád, že jsme jeli. Jo. Já jsem rád. Kulak byl v cajku. Byl fest v cajku. No každopádně nám padá drift, no takže kluci budou mít asi radost s tímhle autem. Jestli to ještě někdy pojede. To se uvidí. Takže. My jdeme spát za ním. Mějte se krásně. Doufám, že vás tohle video bavilo. Pokud jo, tak určitě mi napište do komentářů, jestli máme častěji točit to, když pojedeme na nějaké auto se podívat, pokud to bude nějakým způsobem zajímavé. Ale já si myslím, že vždycky ten příběh toho nakupování je nějakým způsobem zajímavý. Pokud chceš, vidíme se u dalšího videa. Měj se krásně a my jdeme spát. Dobrou.